A tedy si, jak jsem měl nedávno svůj vlastní supermarket. No tak dneska budeme mít supermarket, který bude enormně velký. A pokud už do dneska všechno dáme. Vítejte lidi u dalšího videa. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Supermarket Empire. Jak jsem říkal, v této hře budeme mít svůj vlastní supermarket, to už jde krásně znát z toho názvu. No a všimněte si toho, je to v podstatě něco podobného, jako jsme měli tehdy v té jiné hře. Začneme samozřejmě tím, že si tady samozřejmě koupíme nějaký ty rajčata, kde prostě budeme mít takhle rajčata. Musíme samozřejmě bedničky s rajčatama sem donést, aby se mi tady prostě začalo něco prodávat. Takže prostě čapní rajčata a rovnou to tam šoupneme, protože lidi to už chtějí kupovat. A samozřejmě potom musíme i dojít na kasu, protože je přece jenom ty lidi to chtějí prostě prodat. Takže jo, nějak to budeme muset vymyslet. Já věřím tomu, že to prostě nějak jako tady bude v pohodě. A jo, jdem takhle pomalu jistě vydělávat peníze. Takže tady potom budeme upgradeovat, vylepšovat, či to tady bude jako větší. Vidíte, můžete mít potom dokonce i nějaký melouny a potom ani nevím, co tady bude, protože se to ani neukazuje. Jsem rádně zvědavý, jaký to bude. Pokud se vám bude video líbit, napište samozřejmě lidi like jako vždycky. Nezapomeňte hodit odběr, protože je prostě zadarmo, tak prostě hej, proč ne? Hoďte ho tam. A mrkněte, když tak jdou do popiska videjka na merch, budu za to sakra moc rád. Já teda teďko v tuto chvíli teďko koukám, že dokonce můžu tady to upgradeovat za 70, teda ten objekt. Tak schválně to upgradeuji, bo takhle větší. Tak to je docela nice. Já třeba nechápu, proč ty nějaký ty zákazníci si tam stěžují, že tam vůbec nic není, že proč tam sakra nepřinesu ty rajčata. Když to mají vlastně úplně totálně vedle a nikdo tam u toho není, je to takový trošku jako divný, nemyslíte? Jako, proč prostě nepopojdou vedle, jako nechápu. Samozřejmě jsem hodně zvědavý, ty gráso, jakože co se tady dál potom bude dělat, protože máte samozřejmě upgrade, kdy si dokonce můžete najmout nějakýho týpka. Dokonce za stováka si můžeme vylepšit to, že můžeme brát už dokonce 3 bedny. Takže to bych možná si vzal jako upgrade teďko, protože tohle se může hodit. Jenže potřebujeme na to vydělat dostatek peněz, takže mám 75, no tak nějakých ještě 25 dolarů a bude to v pohodě. Skvělý, máme 135 dolarů, takže pojďme si to teda upgradeovat. Já teda si upgradeuju právě přímo toho našeho týpka. Za 100 doláčů úplně totálně nádhera. Počkej, koupil jsem ten upgrade? Asi evidentně jo, jo dobrý. Koukám, že na level 4 potom můžu vzít upgrade jako na další. Takže ukážu, ale 3 bedinky, nádhera, hele, krásně jsme siláci, já jsem spokojený. No a jo, hele, easy peasy. Jdeme teďko ještě prodávat. Mým cílem je teďko dosáhnout třetí úrovně, abych si teda konečně mohl odemknout tady tyhle ty melouny, jo. Na to jsem celkem dost zvědavej a mám takový dojem, že i na třetí úrovni si tady můžeme najmout nějakýho týpka, který vlastně nám bude prodávat věci, že jo. Hej, HR Cashier, přesně tak. A dokonce i Workera, takže oba dva chci najmout. Já mám takový dojem, že já budu muset asi nejspíš všechny ty moje tady boxíky asi nejspíš upgradeovat, protože mně přijde, že oni to asi i vyžadujou, protože máme nahoře napsáno furt, že 1 ze 4. Tak já nevím, jako co to přesně znamená, protože jsem mezi tím obsloužil docela dost lidí a nic se furt neděje. Takže já zkusím tohoto upgradeovat, pojďme to dát za 70, ne. Jo, jo, počkej, jo, stane se. Takže fakt musíme tady ty boxíky teda upgradeovat, abychom teda se mohli dostat do dalšího levelu. Nádhera, hele, takže máme level 3, za 200 se nám budemkne teda krásně meloun, takže yes, já jdu vydělávat, aby jsme měli teda melouny. Já se dokouknu, kolik jako potřebujeme peněz, jasně, na toho workera a cashiera, oba dva potřebujeme za 300, takže na ty budu asi šetřit daleko víc, i když si spíš říkám, že možná si ušetřím na toho workera, protože jako to bude možná lepší, abych tady měl pomoc, než že bych chtěl rovnou ty melouny. Takže já si spíš našetřím ty 300, pak si našetříme 300 na toho cashiera, na toho týpka právě za tou kasou a půjdeme potom teprve až na ty melouny. 300 na workera už teda konečně mám, takže pojďme si koupit teda workera. Týpeček prostě tady bude chodit a teda hrozně pomalej, to vidíte sami. Ten je mega pomalej, takže toho potom teda doufám, budu moc upgradeovat. Nicméně ale je to tady, aspoň konečně může prostě tahat nějaký věci a může mi to tady doplňovat, takže aspoň někdo se o to trošku tady bude starat. Aspoň já teda můžu být teda hezky jakoby za tou kasou a jo, je to prostě nějaký pořešený. Jenom teda doufám, že nemá nějakou danou určitou energii, jo, protože pokud bude mít energii, tak to bude trošku na prd, protože už to úplně vidím, že za chviličku si řekne, kámo, já jsem unavený, jo, já jsem strašně unavený, už nechci pracovat dál. A nebo to spíš vypadá to, co má nad tou hlavou, že to spíš bude
jakože asi jak moc jako je naupgradeovaný. Těžko říct v tom, jako já fakt jako se teďko nevyznám. Ale to upgradeování těch našich jako zaměstnanců, to se potom bude řešit asi až potom, ale nevím jako teďko no. Hele, já jdu teďko nabrat ještě teda další 300, ať máme i toho cashiera a potom teda bereme právě i ty melouny. Hej, myslel jsem si to teda dobře no, ten týpek ty krásou už začíná být docela dost unavený, takže to, co má nad sebou, tak je teda stamina, kterou on prostě nějakou určitou dobu bude prostě si ztrácet, no rozumíme si. Takže já, to se mi nelíbí, vidíte, jak už je utáhaný, takže on za chviličku si bude muset dát pauzu a já se o to budu muset nějak jako tady... No, hele, vidíte toto? Už je unavený. Budu se o to muset teďko já starat, nebo já nevím, mám k němu dojít, hele, vy... Cože? Jakože 5 minut? To si já jak ze mě legraci, 5 minut teďko bude trvat, než on prostě jako se probere? Hej, tak to je pek ničemu teda ten zaměstnanec, teda ne, že ne, jo, já tady teda makám 24/7 a maximálně teda za $100 já ho můžu probudit a bude mít ještě nějaký další 2 sloty, jo, plus 2 sloty. To bych teoreticky i mohl udělat, protože $100 není za stolik jako na investování, víte sami, já mám docela dost teďko peněz, takže pojďme investovat 100, bum, nazdar kámo, teď jsi aktivní a teďko už jen nahrabat tu 100 a půjdeme teda konečně na ty melouny. No tak je to tam, dobré, hele, za 200, takže pojďme investovat do melounů, nádhera, yes, hele, je to tam, dostali jsme 2 hvězdičky, takže super, rovnou to teda můžeme i upgradeovat potom, nebo jak to vidíte? Za 180, ok, a tady tohoto, to bude taky tak za 120, ok, tak asi ty rajčata potom tady teda upgradeujeme, protože ty rajčata budou daleko jako lepší, když to tam bude prostě plný a nebudu se o to muset nějak starat, no uvidíme, hele, melouny teda sem naházíme, to počkej, já dám jenom 3 melouny, jo, to si až legraci, ne, protože v každý bedně je jenom 1 meloun, jo, no tak to je teda... Trošku jako fakt na hlavu, no. Ale v pohodě, jen tím pádem toho týpka teda musíme nějak upgradeovat, protože jestli on teda tahá jenom 1 meloun, tak je to teda fakt jako totálně zbytečná cesta, jo. Nějak to prostě potom musíme udělat, jo, aby byl vylepšený. Pojď, dej mi peníze a můžeme teda něco upgradeovat, no teda za 185 ještě ne, ale jo, hele, vidí to, potřebujeme level 4 a můžeme teda upgradeovat jak nás, ale zároveň teda můžeme i workera mít, jo, zase ještě jako buď upgrade, anebo dalšího workera, že bychom tady měli. Možná by bylo lepší, kdybychom měli dalšího workera, ale jako uvidíme, necháme se překvapit. Jinak na level 4 se mi odemknou teda nějaký rybičky, to by mohlo být celkem fajn. Takže já musím teda naupgradeovat samozřejmě teda ty rajčata, jak jsem o tom teda předtím mluvil, a máme teda level 4, tím pádem se mi odemkly teda tyhle ty ryby. To je velmi dobré, já teda jen potřebuji naupgradeovat ještě tady dodat právě ty rajčata, protože už si tam začínají lidi stěžovat, že tam vůbec nic není. Hele, už si dokonce prý můžu dát player upgrade, ty krásou za 200, to není za stolik, takže skvělý. A potom tam teda je player upgrade zase na level 5, takže budu mít 5 bedínek, to bude velmi dobrý. Ale teda toho workera za ty 400, to bych celkem bral. No ale samozřejmě ještě musíme sebrat právě i ty ryby, takže nějak to budeme muset ještě vymyslet. Skvělý, máme teda 300, tak pojďme investovat do těch ryb, jo, ať máme ty rybičky taky odemknutý. A v tom případě můžeme i tady teda nějak teda tam to dodat, ne, hele, ukáže, dej se odemklo, pěkně, takže bereme ryby, kámo, těch ryb mám úplně jak sviň, úplně totálně narvaný to mám, takže hezky ty mrazáky naplníme těma mraženýma rybama, týpek tady už je zase utahanej, takže na 100% za chviličku já ho budu muset zase probrat nějakýma prachama. Jak to říct, prostě ho budeme muset nějak podplatit. Jak totiž chcete přesvědčit nějakého unaveného člověka, aby pracoval dál? No prostě dáte mu větší prachy, no jako jednoduše, no tady v této hře to je prostě jinak ani nejde. Ale teda přiznám se, že těch peněz, co teďko investujeme, teda takhle získáváme, to je totálně jako šílený. Takže vidím to asi na to, že si teda teďko normálně našetřím 400, což už teď mám, a pojďme koupit teda dalšího workera, protože máme konečně 2 lidi, kteří mi to tady krásně budou dodávat. Jenom bych teda fakt jako chtěl, aby se mi tady potom teda možnost nějaká ukázala, že můžu upgradeovat právě i ty lidi, protože zatím tady nic teda není, jo, čiž teda to, hele, za 100 ho zase můžu probrat, takže jo, budeme ho muset nějak probrat, jenom toho 100 teda musím teda nějak vydělat. A v pohodě, 100 už mám, takže hele, pane, pojďte sem, prosím vás, ale probuďte se, dobrý den a... Jo, potřebujeme to tady nějak teda do všech to zase doplnit. Tady prostě já nemám vůbec nic, to je šíleně. To jsem to teďko tady doplňoval před chvilkou sám.
Tak jako vysvětlete mi to. Na jednu stranu aspoň jsem rád, že teda aspoň teda ten týpek za tou kasou teda jako teda se vždycky neunaví, protože by bylo docela horší, kdyby tam prostě lidi stáli za tou kasou, že prostě já chci zaplatit a jo, týpek ne, já spím, jo. To by bylo docela dost jako špatný, takže díky bohu za to aspoň, že to je takhle teda jako udělaný, no. Nějak jak tak koukám teda na další chvíli se nám odemkne mlíko, což je docela fajn, ale právě pak se mi to asi už moc tady jako neodemkne, nebo těžko říct, třeba tady něco dole, potom ještě tam jako něco bude, uvidíme. Tak či tak jako ta hra vypadá furt neustále jako dost velmi dobře, mně se hrozně líbí to i grafický zpracování, jak to vypadá, takže za to jsem velmi rád, jak to vypadá takhle, protože jak to bylo předtím, protože to bylo hrozně takový jako jednoduchý, jako jak jsme předtím hráli jako tu hru, no chápem se. Tak či takhle, já mám teďko 445, takže bych teda upgradeoval právě teda tyhle ty dva obří stojany na melouny, ať to teda máme pořešený a vejde se jich tam teda daleko víc. A mám level 5. V tom případě, když máme level 5, se mi budeme klát to mlíko, jo, chápem se. Za 500 si můžeme dát mu dalšího workera a za 300 si můžu dát zase já upgrade, což je docela dobrý. Mrknem se, kolik stojí teda mlíko, jo, mám za skoro 300. Ne, tak ne, hele, za 3000, ne! On už to investuje, to je podle mě další pokladna, no ale to zrovna teda nechci teďko pokladnu další za 3000, kámo, prostě proč? V tuto chvíli mi to teda fakt jako přijde úplně totálně jako vyhozený peníze. Teda jako ne, že ne, je toho tady teda hromadu, co teda všechno teďko tady můžete dělat, tady týpka zase musím probrat, protože kámo, ty vůbec tady nepracuješ. Je to tady teda jako, je toho tady fakt hodně, to je úplně totálně šílený, takže možná bych to viděl asi na to, že možná když tak budeme pokračovat příště, že bych si nahrabal hromadu peněz a prostě bychom pokračovali lidi až příště, protože jako čušťa to, level 6. Ty kráso, no to teďko nemám, já mám 5, já budu muset ještě upgradeovat ty moje věci, co mám tady jako u sebe, no to ještě bude, to je na dlouho. Takže pokud máte zájem o další pokračování, natočíme něco dalšího, pokud tady bude prostě pořádný ranec lajků a uvidíme se ještě tak někdy příště. Tak zatím, čus.